To je Kubo? Jeho bratren Míša? Flaminko. Flaminko. To je Ondro? To je... Jak to voláš? Debil. To je David a ty? Šmoula. Jara. Šmoula. Nemôžeš svojom driverovi hovoriť, že je debil, ne? Máš šmoulu? Máš smolu na hlave. Počkaj, teba mŕte to číro začíno plky hlavy ináč. Jak se jmenuje to? Bráko, to by si mal ty vedieť, podľa mňa. Super. Leti go, jo. Krása. Výraz. To byla taková... Ečnet. Toho si nepřeju. Ale oni uměli rád. Ináč, vy ste antiglobalisti alebo proglobalisti? Globální oteplování, že... Andrea. Proti čemu bojuješ? Počkaj, ale ty povedeš, pankáči? Já nejsem pankáč. Pankáči? Vy ste len oné moderní, ne? Hej. Podľa mňa si hairhead. Romhead. Koľko Romehdov je plná časta. Sven. Čo tu oné čáhaš do vzduchu? Čína roku máš? 13 rokov máš? Kto má 13 rokov? Pani. Né, pičovina. Vieš, vyrastieš toho, tyko. Ukáž onú občanku. Onú občanku. Nechci mít občanku, když je mi 13. Hej, tyko. Máš pas? Že o 10 rokov starší a múdrejší som od teba. Ukaž píči. Jur. Flaminko. Sám? Čo by si spravil tu dnes, keby došli takto domov? Som rozstaral, ty kokos, obrovské. Šmoulo, máme ísť dole? Nejdeme dole, Míšo? Ešte. Čo, že podělej jeden na míra, to mě nechce. Bylo krásný, že bylo ty začátky, co jdete robit. Prostě uměli hrát, nehrali zápali. Ale píče, tyko. David. Dáda. David 17. Titulek? David 17. A Šmoula 13. Šmoula 13. Ty by sa mal byť doma, ty kokos. Rodiči sa ťa boja. Ale pohode sa ťa ale Čo, one, nejakú pičovinu na hlave. Neviem, si všimla. Flaminko. Ale, kde? Na hranici s Maďarskem. To bol Košice, bráko, Košice. To nie je Slovensko. Kamorín. Jak je tam takový... Komárno. Je tam... Pohode. Je 13 a z toho nemám Ale ne, to ako to ti neverím.